Především asi bychom si měli říci, že veřejný prostor je vlastně ohromný vynález. A že to je to, co dělá vlastně naše městy. Ta geneze toho veřejného prostoru v historii je poměrně dlouhá. A my se vlastně setkáme s veřejnými prostory a víceméně, když o nich mluvíme, tak zřejmě se k ním nějak jako odkazujeme s veřejnými prostory, které vznikly především v 19. a na začátku 20. nebo v první polovině 20. století. Čili samozřejmě, že to je z doby, kdy to město začalo růst, kdy se z toho původního malého středověkého města začalo stávat nějakou větší aglomerací a zase v té historii je docela zajímavé se dívat na to, jak ta města postupně si ty veřejné prostory formulovala. Bylo období takového grinderského kapitalismu, čili někdy do roku 1880-90, kdy ta města vlastně žádné veřejné prostory, kdy stavěla minimální veřejné prostory a v podstatě je to nezajímalo. A potom se něco stalo. Přišla nová generace starostů a ti nechali předělat tehdejší v uvozovkách územní plány a začali alespoň ty čtvrtě, o kterých si mysleli, že by měly být kvalitní, protože to město bylo samozřejmě velmi různé pro různé lidi, tak ty kvalitní čtvrtě začaly vybavovat velmi kvalitními a jako takovými luxusními veřejnými prostory. Čili kvalitní veřejný prostor vlastně je atributem kvalitního prostředí pro bydlení, pro život. Další, co asi, a to už tady jako zaznělo v těch některých výpovědích, je, že vlastně veřejný prostor je definován tím, že je vlastně pro každého, že je pro veřejnost. Čili, že předem není nikdo vyloučen z využívání toho prostoru a několikrát jste tady mohli zaslechnout, že vlastně tím problémem je třeba doprava, protože ne doprava jako taková, ale doprava tím, že to auto nebo ten dopravní prostředek vlastně zabírá kus toho veřejného prostoru pro jednoho jednotlivce. Jo? Vlastně si uzurpuje kus toho veřejného prostoru. Čili, jestli to shrnu, tak vlastně tím největším nebezpečím obecně pro ten veřejný prostor je, když vlastně začne být využíván jenom pro nějaký partikulární jeden účel. No, já vím, že už to je dlouhý, tak já už skončím. Že ten prostor začne být... Prosím? Ne, že chce. Já myslím, že to se možná tak, to, já se opravím. Jo, takhle, on chce využít. Aha, jo. Ale to je právě o tom, že i on má právo užívat ten veřejný prostor. Jo? Čili, že vlastně, když někdo začne si usurpovat větší část nebo něco toho veřejného prostoru pro sebe, tak vlastně je to ten problém. Ať už je to teda stojící auto, nebo je to turistický ruch, nebo je to cokoliv jiného.